Já se jmenuji Petr Znachor a pracuji v laboratoři ekologie fytoplanktonu na Hydrobiologickém ústavu, který je součástí Biologického centra Akademie České republiky tady v Českých Budějovicích. Já se zabývám ekologií fytoplanktonu a zabývám se fungováním údolních nádrží a téma mojí dnešní přednášky je sinice a vodní květy. Já se obávám, že mnohé z toho, o čem budu vyprávět, vám je bohužel známo, protože vodní květy sinic se vyskytují častěji, než bychom si přáli. Na úvod bych rád vysvětlil nějaké základní odborné termíny, které budu používat. Co to vlastně jsou sinice? Sinice se latinsky nazývají cyanobakterie a jsou to v zásadě bakterie, které jsou schopné fotosyntézy, to znamená mají nějaké fotosyntetické pigmenty a jsou schopné tedy fixovat oxid uhličitý a vytvářet organické látky. Lidé si je dost často pletou s řasami. Ten důvod je prostý, obě dvě skupiny těchto organismů zastávají v ekosystému podobnou funkci, ale řasy na rozdíl od sinic jsou vývojově pokročilejší, mají eukaryotní stavbu buňky, to znamená, že mají jádro, mají celou řadu různých tvarů a je jich mnoho skupin, které se navzájem liší. Sinice osídlily prakticky celou zeměkouli, jen na málo místech naší planety byste je nenašli, ale protože moje přednáška se týká vodních květů sinic, tak to je fenomén, který je typický převážně pro stojaté vody a proto já také zde zmíním ekosystémy stojatých vod, které se u nás nacházejí. Řasy společně se sinicemi jsou součástí takzvaného fytoplanktonu, což je společenstvo těchto organismů, které jsou přizpůsobené životu ve vodním sloupci. Ve vodních ekosystémech fytoplankton představuje základ potravního řetězce. Je to podobně jako rostliny na souši. Vlastně hlavním úkolem fytoplanktonu je fixovat oxid uhličitý, vytvářet biomasu a nechat se sežrat nějakým konzumentem. Abychom si rozuměli, nebo abychom vám vysvětlil, co si představujeme pod pojmem vodní květy, že to tedy nejsou žádné lekníny, což teda samozřejmě v přeneseném slova smyslu také může být označení pro tyto vodní makrofyta, ale v našem případě vodní květy jsou definovány jako pouhým okem viditelné přemnožení řas anebo sinic. Je to zpravidla důsledek narušení ekosystému lidskou činností, zejména znečištění živinami. Budu o tom mluvit za chvilku. Jaké ekosystémy stojatých vod u nás máme? Těch přirozených, to znamená jezer, je u nás velmi málo. Prakticky jsou to jenom Šumavská jezera, je jich tedy jenom 5, Černé, Čertovo, Plešné, Prášilské a Laka. Voda v těchto jezerech je poměrně čistá, ale není to tím, že by ta jezera nebyla zasažená lidskou činností, právě naopak. V druhé polovině 20. století v nich došlo k takzvané acidifikaci, to znamená ke snížení pH, k okyselení a v důsledku tohoto okyselení vyhynula celá řada organismů, které se v těchto jezerech vyskytovaly. Nyní dochází k postupné obnově, pH postupně narůstá a vracejí se tam i organismy, které vymizely v předchozích desetiletích. Jsme v jižních Čechách, takže asi nemusím představovat rybníky, těch je tady celá řada. V České republice nachází velké množství nádrží. Já jsem si připravil na obrázky dvou nádrží. Tohle je nádrž Římov, která je samozřejmě velmi významná pro nás, protože slouží jako zdroj pitné vody pro velkou část jižních Čech. Tahle ta nádrž má jedno prvenství, je to jedna z nejprozkoumanějších nádrží v Evropě a možná i na světě. A to z toho důvodu, že pracovníci že nám slouží vlastně jako terénní laboratoř pro naše experimenty a pracovníci našeho ústavu ji sledují už od jejího napuštění koncem 70. let. Takže máme k dispozici více než 30letou řadu záznamů, které se v současné době vyhodnocují. Tohle je naše největší údolní nádrž, je to nádrž Orlík, která má na délku 72 kilometrů. A hloubka u hráze je okolo 70 metrů. Tohle je pohled někdy na podzim, vidíte, že jsou zbarvené stromy a vidíte, že tady ta voda vypadá celkem v pohodě, modře. Kdybych ale nad touto oblastí přelétával někdy v červenci nebo v srpnu, tak by zde byl velmi silný vodní květ, jinak mimochodem tohle je Otavské rameno, tohle je Vltavské rameno, tady je soutok u hradu Zvíkov. A tahle ta nádrž je velmi silně postižená výskytem vodních květů sinic. Sinice se vyskytují ve vodě po celý rok. Problém je, že většinou nejsou dominantní, jsou tam s nimi řasy a další organismy, takže kdybychom šli třeba teď na rybníky nebo na nádrže, tak je tam celá řada mikroskopických organismů, ale sinic je tam pouze velmi málo. Sinice vlastně dominují ve vodních ekosystémech zejména v létě, kdy právě dochází k přemnožení a k tvorbě vodního květu. Ale za určitých podmínek mohou vytvářet vodní květ i v zimě. Já tady mám připravenou pro vás fotografii z nového roku 2005 na Lipně. Je to bohužel z úsvitu digitální fotografie, takže ta fotografie není příliš kvalitní, ale tohle je led, ze kterého já jsem tedy odhrabal sněhovou pokrývku a vidíte tady takové pouhým okem viditelné zelené tečky, takže já jsem neváhal, rozbil jsem teda led, odebral jsem vzorek a když se podíváte pod mikroskopem, tak jsou to takovéhle organismy, které se třeba v tomto konkrétním případě na Lipně vyskytují během celého roku, v létě, na podzim a podobně. Já jsem řekl, že sinice se přemnožují zejména v létě, to je pravda, a teď pojďme se podívat proč. No, protože panují příznivé teplotní a světelné podmínky. Světelné podmínky, tak to je jasný, slunce je vysoko nad obzorem, je dostatek světla pro fotosyntézu, čili to je ideální prostředí pro ně, a teplotní, znamená to jednak tedy, že je vyšší teplota přes 20 stupňů, což je, sinice obecně mívají o trošku větší teplotní, růstové teplotní optimum než řasy, ale to není ten hlavní důvod, proč sinice dominují. Důležité je, že vodní sloupec je takzvaně stratifikován, neboli teplotně rozvrstven, teplá voda je u hladiny, studená je u dna a nedochází k míchání vodního sloupce. Jinak většina našich nádrží nebo hlubokých rybníků, tak je takzvaně dimiktická, to znamená, že se míchají na jaře a na podzim a v létě a v zimě jsou stratifikované. Proč je to ta stabilita vodního sloupce tak důležitá? Sinice si můžeme představit totiž jako miniaturní ponorky. Oni mají takové speciální útvary uvnitř buněk, říká se jim plynové měchýřky, cizími odborně aerotopy, které si můžeme představit jako cisterny naplněné vzduchem. A jsou to taková ta zrnka tady uvnitř těch buněk. A ty umožňují sinicím regulovat jejich pozici ve vodním sloupci, takže oni mají takový cyklus zanořování a vynořování. A jak to teď funguje? Zpravidla sinice se vyskytují u hladiny, kde je dostatek světla pro fotosyntézu, takže probíhá fotosyntéza, buňky hromadí zásobní látky, stávají se těžší, zároveň jak aktivně rostou a fotosyntetí, tak vyčerpávají živiny z prostředí a zároveň roste i tlak v těchto plynových měchýřcích. Až jednoho dne dojde k jejich prasknutí a v tomto okamžiku sinice se začínají zanořovat do nižších vrstev. Někdy může docházet k takzvanému kolapsu plynových měchýřků, kde u celého společenstva plynové měchýřky popraskají najednou a potom sinice zdánlivě vymizí z vodního sloupce. Ale to není tomu tak, oni jenom klesnou do hlubších vrstev a co se děje s nimi v těch hlubších vrstvách? Tak tam není dostatek světla pro fotosyntézu, ale to jim v tuto chvíli vůbec nevadí, protože mají velké množství zásobních látek uvnitř buněk, čili oni je spotřebovávají. Zároveň pomalu, protože nějaké světlo tam přece jenom je, tak pomalu obnovují funkci plynových měchýřků, ale to nejdůležitější, oni v těch hlubších vrstvách načerpávají živiny, které vlastně oni vyčerpali u té hladiny, zatímco dole tam je živin zpravidla dost, čili tam oni načerpají zase spoustu živin pro následný růst a buněčné dělení a postupně se dostávají zase nahoru a znovu celý cyklus pokračuje. Jak sinice vypadají? V zásadě ve srovnání s řasami, které teda nemám tady na obrázcích, tak jsou velmi jednoduché. Buď jsou to nějaké kulaté buňky, které vytvářejí nejrůznější kolonie, mimochodem tohle je nejrozšířenější sinice u nás z rodu mikrocystis, a nebo vytváří různá vlákna. Ta vlákna se mohou být samostatná nebo se sdružovat do různých kolonií, jako vidíte třeba zde. Tohle je pohled při malém zvětšení. Vidíte, že to vypadá skoro jak nastříhané vlasy a tady na tom obrázku je takových 5-6 druhů sinic. 1, 2, 3, 4, 5 a možná ještě někde se nějaká schovává. Ta vlákna mohou být rovná, anebo mohou být různě zakroucená, třeba takhle spirálně vinutá a potom samozřejmě tvar těch vláken, počet závitů, počet stoupání, průměr, délka buněk a tak dále. To jsou všechno rozlišovací znaky, pomocí kterých se ty sinice určují. Někdy vytváří takové poměrně bizarní kolonie, které jsou na pohled docela hezké, čili to by vás nenapadlo asi, že sinice, které vy znáte jako nezhledné zelené chuchvalce někde ve vodě, takže pod mikroskopem vypadají takhle pěkně. Já tady tak přes... Ano, vypadá to jako skoro jak šperky. Já bych se zastavil u tady toho obrázku a vy zde vidíte vlákno a tady vidíte dva typy tvarově odlišných buněk. Každý z těchto typů má jinou funkci. Já začnu tady u těch větších. To jsou takzvané akinety neboli spory. A ty slouží k přežití nepříznivých podmínek. To znamená, v okamžiku, kdy kdy podmínky v prostředí se zhorší, tak některé sinice mohou vytvářet tyto spory, které spadnou do bahna, do sedimentu a tam přežívají. Zatímco celé tohle vlákno uhyne, tak tahle ta spora přežije a potom, když dojde k obnovení příznivých podmínek, typicky na jaře, tak tahle spora se dostává do vodního sloupce, začne klíčit a vyroste z ní tohleto vlákno. Tahle ta buňka má jinou funkci, to je takzvaný heterocyt nebo heterocysta a tak slouží k fixaci vzdušného dusíku. Zatímco většina organismů řas a sinic umí přijímat rozpuštěný anorganický dusík, tak v okamžiku, kdy dojde k jeho vyčerpání, tak se růst těchto organismů zastaví, protože jim prostě začne chybět. Tak tyhle některé vláknité sinice pomocí těchto buněk jsou schopny fixovat rozpuštěný dusík, který je nedostupný pro ostatní organismy a to je samozřejmě pro ně velká kompetiční výhoda, pomocí které tedy mohou v daném ekosystému převládnout a vytvořit masové populace. Tady vidíte znovu tu sporu, ale není tedy kulatá, ale v tomto případě oválná. A tohle je taková zvláštní sinice, která byla u nás nalezena asi pouze dvakrát, ta je chladnomilná, nebo respektive vyskytuje se spíše v severní Evropě nebo v Kanadě, ve Spojených státech. A u nás byla zaznamenána pouze dvakrát, asi shodou okolností také na Lipně. Vodní květ, tedy jsme si řekli, že to je pouhým okem viditelné přemnožení řas anebo sinic. Problém je, že my, když přijdeme k vodě, tak nedokážeme rozlišit, zdali jsou ve vodě škodlivé v uvozovkách sinice, anebo v uvozovkách neškodné řasy. Takže vidíte něco takovéhodle, tipli byste si, kde jsou sinice, kde jsou řasy, no samozřejmě takto to poznat nelze. A tady jsou tedy sinice, tady jsou řasy, ale abyste mohli jak si tohle přesně zjistit, tak potřebujete odebrat vzorek a potřebujete odborníka, který je schopen ty organismy poznat. V našich podmínkách vodní květ je tvořen tak z 95% sinicemi. Někteří kolegové rozlišují ještě pojem vegetační zákal, který je definován jako opticky homogenní suspenze bez nějakých jako viditelných částeček. Je mezi těmito termíny takový překryv poměrně velký a myslím si, že nemá cenu zacházet do detailů. Spíše bych vám ukázal nejdřív, než se tedy dostanu k sinicím, že i řasy mohou vytvářet vodní květy. Tohleto je tady malše, někdy kousek, to je mezi... Tady je poliklinika jich někde a tady je Havlíčkova kolonie. Je to v roce 2003 a tam plavaly takovýhle zelený chuchvalce. Tak shodou okolností jsme se zabývali tady průzkumem tady toho jevu a zjistili jsme, že to nejsou sinice, jak jsme se původně domnívali, ale že to je takováhle zelená řasa, poměrně zajímavá a hezká pod mikroskopem a do té doby tedy i neznámá. A je to tropická řasa, která, kdo ví, jak se k nám dostala. Někdy by vás mohlo zmáct i takováhle situace. Vidíte, že to je rybník, tady je velké množství nějakých zelených organismů, ale to nejsou sinice, to jsou vláknité zelené řasy. Když se potom podíváte pod mikroskop, tak vidíte, tohle je šroubatka, latinsky Spirogira, takováhle zelená řasa. Ale pojďme tedy k sinicím. Jak to poznat laicky? No, tak obecně se uvádí takový ten test z pH lahví, kdy odeberete vzorek vody, necháte ho půl hodiny, hodinu stát a sinice se zpravidla shromáždí takhle hezky u hladiny, zatímco když jsou tam přítomné řasy, tak buď klesnou na dno, anebo zůstanou ve vodním sloupci. No jo, no, ale v přírodě nic neplatí stoprocentně, takže zrovna v tomhle případě to je zelená řasa a tohle to jsou sinice, kterým se ani po 2 hodinách nechtělo splývat k hladině. Ale orientačně, jako orientační test je tato metoda dobrá. Tady vám ukážu několik obrázků, které ilustrují, jaká je u nás situace. Tohle to je fotografie z přítokové části nádrže Římov. Já se k tomu ještě vrátím. My jsme vlastně v roce 2003 až 2005 prováděli rozsáhlá měření asi na 40 přehradách a rybnících v celé České republice. Měřili jsme i množství toxických látek. Pokud vás to bude zajímat, tak ke konci se k tomu dostanu. A tohle to jsou některé fotografie, pocházejí z tohohle období, třeba tahleta. Vidíte, že vodní květy jsou vidět i hezky ze vzduchu. Tady je rybník, který je oddělen takhle hrází. Vidíte, že tady v té části je teda vodní květ poměrně výrazný, zatímco tady to není tak patrné. Tohle to je také Římov, přítoková část a vy si teď můžete říct, no jo, ale tak Římov, on slouží jako zdroj pitné vody a tady jsou takhle sinice, no to asi musí vypadat. Tak já bych vás rád uklidnil, nemusíte mít strach. Ano, vodní květ sinice vyskytuje i na Římově. Tady máte, tohle je nádrž Římov, tady je někde hráz, odkud se bere voda na vodárnu a sinice se zpravidla vyskytují tady v té přítokové části, tady to vidíte, to nahromadění sinic. To znamená, a jak postupujete směrem ke hrázi, tak sinic je méně a méně. To znamená, že ta kvalita vody, která jde na vodárnu, je mnohem lepší. Tady vidíte také tu přítokovou část nádrže Římov s tím nahromaděním sinicového vodního květu. Sinice dost často jsou nafoukané takhle u břehu, tohle je Lipno, což samozřejmě nám jaksi stěžuje třeba koupání, protože my prostě zpravidla vyrážíme ze břehu a teď jako člověk váhá, jestli tam má vlez nebo nějak se tam dostat. A o tom, jaká jsou rizika spojená tedy s koupáním ve vodě znečištěné sinicemi, vám řeknu za chvilku. Tohle je také pohled z Lipna, zase vidíte nahromadění sinic takhle u hráze. Proč nám vlastně výskyt sinicového vodního květu vadí? No tak obecně se dá říct, že způsobuje výrazné zhoršení kvality vody, to je asi jasné, a dochází k redukci druhové rozmanitosti neboli biodiverzity. A vy si můžete říct, no a jaká biodiverzita, to přeci není podstatný a to ty ekologové s tím pořád tak jako plaší. No, význam biodiverzity spočívá v tom, že v případě vymizení jednoho druhu jeho funkci v ekosystému převezme druh jiný a celkové fungování ekosystému se nezmění. Sinice mohou vyčerpávat kyslík, můžou zvyšovat pH, což vede k úhynu ryb, proto taky v létě, když třeba jezdíte na Třeboňsku okolo rybníků, tak tam vidíte, že se instalují aerátory do vody, které provzdušňují vodu, aby se ryby neudusily. Sinice mohou produkovat toxické látky. O tom se velmi často dozvíte v létě ve zprávách nebo ze sdělovacích prostředků. Tyto toxické látky mohou ohrožovat zdraví obyvatel a budu o tom mluvit za chvilku. No a konec konců v neposlední řadě sinice snižují využitelnost postižené lokality a přinášejí velké ekonomické ztráty. Vemte si, že jste provozovatel koupaliště, těšíte se na sezónu, máte nějaké investice a začne sezóna, všechno vypadá dobře, lidi chodí, koupají se, utrácí tam peníze, ale na lokalitě se objeví sinice, přijde orgán hygienického dozoru, zjistí nadlimitní výskyt sinic, zakáže koupání a do takové lokality samozřejmě nikdo nejde a to přináší tedy značné ekonomické ztráty provozovatelům koupališť. Samozřejmě pokud se sinice vyskytnou ve vodárenských nádržích, je situace ještě vážnější. Vodárenské společnosti jsou povinny monitorovat výskyt sinic, takže pokud se sinice vyskytnou, oni zesílí monitoring, musí udělat všechno pro to, aby se zabránilo v tom, aby se toxické látky ze sinic dostaly do pitné vody. To znamená, že změní technologický postup nebo upraví technologický postup úpravy pitné vody. V krajním případě nadlimitní výskyt sinic může vést až k odstavení vodního zdroje a to všechno samozřejmě přináší velké ztráty, které v konečném důsledku zaplatíme my v cenách vodného a stočného. Jaké jsou příčiny a faktory, které ovlivňují dominanci sinic? No, já už jsem se o nich v velké části zmínil, ale rád bych řekl, zdůraznil, že se jedná o celý komplex ekofyziologických adaptací, které sinicím poskytují výhody nad jejich konkurenty. Uvědomme si, že sinice patří k nejstarším fototrofním organismům, uvádí se, že jsou staré asi 3,5 miliardy let a za tu dobu zažili prakticky všechno. Zažili atmosféru, kdy zde nebyl žádný kyslík, kyslík je odpadní produkt vlastně sinic, dá se tak říct. Zažili teploty, které zde byly mnohonásobně vyšší, mnohem vyšší. Zažili množství oxidu uhličitého v atmosféře, které je absolutně nesrovnatelné se současným stavem. Přežili dinosaury, takže sinice lapidárně řečeno jen tak něco nerozhodí. Hlavní příčinou rozvoje sinicových vodních květů je znečištění živinami a když mluvím o živinách, tak tím myslím zejména fosfor. Řekli jsme si, že dusík, některé sinice umí fixovat vzdušný dusík a navíc dusíku je ve vodách zpravidla dostatek, čili není limitující. Odkud se fosfor bere? No, zejména jeho hlavním zdrojem je nedostatečně vyčištěná komunální odpadní voda. Potom existují samozřejmě plošné zdroje z plachy, z povodí, ze zemědělství, z různých hospodářských činností a podobně. Navíc fosfor se může uvolňovat ze sedimentů, z bahna a přispívat tak vnitřnímu zatížení nádrže. A samozřejmě důležitými faktory, které ovlivňují množství vodního květu, je průtok, doba zdržení, jaká je vegetační sezóna, počasí, jaká je struktura potravních sítí a tak dále. Sinice nejsou ve vodě sami, mají své konkurenty, ale s těmi oni se nějak vypořádají za příznivých podmínek. Mají i své nepřátele. Nepřátele sinic jsou parazitické bakterie nebo viry, říká se jim také cyanofágy. A potom jsou to konzumenti sinic, různí nálevníci, bičíkovci, ale především je to filtrující zooplankton. Tady bych vám rád ukázal nějaké mikrofotografie zooplanktonu. Tohle to jsou vířníci z Římovské nádrže. Všimněte si, jak mají zelená bříška v uvozovkách, tak ta zelená barva ta pochází od řas, které tedy skonzumovali. Tady máte pohled na vířníky zblízka, ale hlavními konzumenty jsou korýši, tahle ta dafnie například, anebo i nějaké jiné druhy. Na tom je postavena biomanipulace, vysadíme na danou lokalitu dravé ryby, ty nám sníží množství planktonožravých ryb, zvýší planktonu, se tedy množství zooplanktonu a sníží se množství sinic. No, takhle teoretické rovině to funguje hezky, ale v praxi to neplatí vždy. Platí to pouze v období, kdy vodní květ ještě není plně rozvinut, to znamená na jaře, na začátku léta. Někdy můžou být ideální podmínky, ale stejně ta biomanipulace nezafunguje. Pokud se vodní květ plně rozvine, tak vlastně už není v možnostech zooplanktonu ho konzumovat, čistě proto, že sinice dosáhnou takových rozměrů, že jsou nepoživatelné pro zooplankton. Navíc se ukazuje, že sinice zooplanktonu a ani rybám příliš nechutnají, čili biomanipulace je jistě dobré podpůrné opatření, ale nikoliv jaksi jediný a univerzální způsob boje proti vodním květům. A dostávám se k poslední části mé přednášky a to jsou toxické látky, které sinice produkují. Odborně se nazývají tyto látky cyanotoxiny a je to různorodá skupina látek s různými škodlivými účinky. Zdaleka ne všechny byly doposud objeveny a popsány. A ne všechny tyto látky jsou nutně škodlivé, některé mají i antibakteriální účinky a sinice jsou velmi perspektivní organismy z hlediska využití látek v biofarmacii. Existuje celá řada hypotéz, k čemu tyto látky vlastně slouží, ale zatím není to úplně jasné. Celá situace je komplikovaná tím, že v rámci jednoho druhu existují různé kmeny, které vypadají naprosto stejně, to znamená, že pod mikroskopem nerozlišíte, ale přesto tyto kmeny se liší množstvím produkovaných toxinů. A abyste byli schopni ty toxigenní kmeny identifikovat, tak musíte použít poměrně nákladné metody molekulární biologie. Tak, k čemu vlastně cyanotoxiny slouží? No, jsou to látky, které mohou ovlivňovat růst a fyziologické funkce organismů ve stejném prostředí, to znamená konkurentů sinic, což vede ke zvýšení kompetiční schopnosti sinic. Jinými slovy, tyto látky působí na potenciální konkurenty. Konkurenti v krajním případě hynou, v tom méně drastickém prostě méně rostou a sinice tak mají volné pole působnosti. Tyto látky mohou sloužit jako ochrana proti predátorům, protože je známo, že zooplankton, který se živí toxickými sinicemi, tak jsou u něj pozorované různé škodlivé účinky, až tedy včetně letálních efektů. Problém je, že zřejmě tahle ta funkce je až druhotná, kterou tyto látky získaly v průběhu evoluce, protože geny, které kódují syntézu těchto toxických látek, tak jsou starší než jakýkoliv predátoři sinic. Mohou také tyto látky sloužit jako ochrana proti parazitům, protože některé z nich mají antibiotické účinky, což by se dalo využít i třeba v medicíně. Zřejmě mají nějaký význam i v buněčném metabolismu, podílejí se na regulaci metabolických kaskád a exprese genů. V poslední době je velmi populární hypotéza, která říká, že to jsou vlastně signální molekuly, že to jsou vlastně látky, kterými si sinice vlastně prostřednictvím, kterých si sinice povídají. Přítomnost těchto látek v prostředí dává buňkám najevo, že populace je vystavena stresu a je třeba se nějak adaptovat. No a v současné době se zdá nejpravděpodobnější, že to jsou zřejmě polyfunkční látky a význam těchto látek se mění v závislosti na fyziologickém stavu buněk a také podmínkách prostředí. Cyanotoxiny, vlastně problematika cyanotoxinu je komplikována tím, že jednotlivé druhy sinic mohou produkovat celou řadu toxických látek s různými toxickými účinky, ale zároveň jeden typ toxinů je produkován zpravidla více druhy. Nejčastěji jsou hepatotoxické, to znamená, že mohou poškozovat játra, ale jsou známy i neurotoxické cyanotoxiny, které poškozují nervovou soustavu a případně mají zcela jiný mechanismus působení, který ovšem tady nebudu příliš rozepisovat, protože jich je celá řada. Mohou se dělit podle chemické struktury na peptidy, alkaloidy a lipopolysacharidy. Důležité je si uvědomit, že se vyskytují jak uvnitř buněk, to zpravidla je ten případ, tak i rozpuštěné ve vodě. A my jsme, když jsme tedy před lety dělali nějaká měření tady na našich nádržích, tak jsme zjistili, že vlastně celková koncentrace těchto toxických látek v povrchových vodách se tedy může lišit místa případ od případu a zpravidla čím více, čím je větší množství vodního květu, tím je také větší koncentrace cyanotoxinů ve vodě. Pokud náhle dojde z nějakého důvodu ke kolapsu vodního květu, ať už teda ten kolaps je přirozený nebo umělý, tak to znamená, když dojde k buněčné lizi a k popraskání buněčných stěn, tak dochází k význačnému nárůstu množství rozpuštěných cyanotoxinů, což může být velmi nebezpečné, protože voda se jeví na první pohled čistá, ale sinice tam skutečně nejsou, ale ve vodě jsou rozpuštěné tyto látky a představují takovou skrytou hrozbu. Já se tady zmíním na posledním slajdu o takzvaných mikrocystinech, což jsou nejběžnější toxiny, které sinice produkují a ty jsou také zodpovědné za většinu případů otrav člověka a zvířat. Jak vlastně se můžete otrávit? No tak můžete požít kontaminovanou pitnou vodu. To je velký problém v zemích třetího světa. Obecně víte, že je velký nedostatek zdrojů či kvalitní pitné vody a pokud jste odkázáni tedy u nás tedy naštěstí žijeme v té šťastnější části zeměkoule, kde pitné vody je zatím dostatek, ale celá řada, velké množství světové populace lidské toto štěstí nemá a tam samozřejmě jsou odkázány i na kontaminované zdroje pitné vody a pak je to velký problém. Při rekreačním využívání vody s vodním, která tady je kontaminována vodním květem, tam je ta odezva organismu individuální. Samozřejmě závisí na tom, jak jste citliví, záleží na tom, kolik a jaké sinice se ve vodě vyskytují. Je také rozdíl mezi dítětem a dospělým člověkem, protože dítě tím, že má menší hmotnost, tak mu stačí k otravě, akutní otravě také mnohem menší množství toxické látky. Zpravidla kontaminovanou vodu, ve které se koupá ta, která je tedy zelená, nikdo nepije, ale pokud tedy vám přijde, že je zelená, tak akorát, že byste tam mohli vlézt, tak samozřejmě při vodních radovánkách dochází k náhodnému požití. Potom samozřejmě závisí na tom, kolik té vody polknete. Pokud tu vodu přímo tedy nepolikáte, ale dochází ke kontaktu s kůží, se sliznicemi, může dojít k nějakému podráždění, ke vzniku alergických reakcí, můžou se u vás projevit počase zažívací problémy, ale zpravidla na to zřejmě jaksi ta otrava nebude mít žádné fatální následky. Takovým dalším způsobem intoxikace je používání potravních doplňků, které jsou kontaminované sinicemi. V poslední době jsou módní různé podpůrné řasové a sinicové preparáty, používá se chlorela, spirulína a tak dále. Může se stát, že během procesu vlastně přípravy těchto preparátů může dojít ke kontaminaci. Byla provedena studie, která zjišťovala množství toxických látek právě v těchto preparátech, je to už tedy asi poměrně dlouho, a zjistila, že velké množství těchto preparátů bylo kontaminováno sinicemi. Jaká je situace nyní, netuším, ale dá se předpokládat, že se to tady samozřejmě zlepšilo, ale nelze to úplně vyloučit. A takovým úplně speciálním případem je hemodialýza, kdy dojde k zanedbání technologického postupu čištění vody. Ono se to může zdát jako takový naprostá výjimka, ale bohužel ve světě byl zaznamenán případ, kdy došlo k úmrtí lidí po hemodialýze. Jaké jsou symptomy otravy? Zvracení, podrážení kůže, zažívací potíže, hepatoenteritida, a pokud tedy je ta intoxikace skutečně jaksi velmi vážná, tak v krajním důsledkem může být i tedy úmrtí člověka. Ve světě bylo zaznamenáno celá řada případů, já tady zmíním jenom některé. Ten scénář je zpravidla dost podobný. V roce 1988 došlo k napouštění nové přehrady v Brazílii. Ta přehrada samozřejmě sloužila jako zdroj pitné vody, rozvinuly se tam sinice. Lidé samozřejmě neměli jinou možnost, než pít tedy jaksi kontaminovanou vodu, a bylo zaznamenáno 2000 případů gastroenteritidy a 88 lidí zemřelo v následku otravy tajtěnými mikrocystinami. V roce 1996, shodou okolností také v Karuaru, a také v Brazílii, v Karuaru, došlo k úmrtí 76 pacientů na hemodialýze a příčinou byly právě sinice z místní přehrady. Tam je velká dialyzační klinika, která tu vodu na dialýzu bere z nádrže, která je tedy nedaleko. V nádrži se rozvinuly sinice, došlo k zanedbání technologického postupu, sinice se postupně hromadily na filtrech, které nikdo nevyměňoval, takže se tam rozkládaly a toxické látky, které původně byly uvnitř buněk, se dostaly přímo do dialyzátu, který tedy dostali intravenózně ti lidé na dialýze, a proto tedy navíc, který byli tady oslabeni tou dialýzou, čili proto došlo k úmrtí. To je asi nejlépe zdokumentovaný případ otravy cyanotoxiny. To všechno byly akutní otravy, to znamená, že kdy otravě nebo k těm projevům otravy dojde bezprostředně po požití, ale skryté nebezpečí představuje otrava chronická, která je spojená s přijímáním velmi malého množství toxické látky, které nevyvolá žádný okamžitý efekt, ale může potom způsobit nějaké následky po mnoha desítkách let užívání. U mikrocystínu byla prokázána karcinogenita. V roce 1993 proběhla rozsáhlá studie v Číně, která potvrdila, že lidé, kteří byli odkázáni na kontaminovanou vodu, měli větší procento výskytu rakoviny jater než tedy lidé, kteří měli kvalitní pitnou vodu. A podobné výsledky potvrdila také studie z roku 2010 ze Srbska. Zkoumalo se také, zda je možné, že by docházelo k bioakumulaci ve mikrocystinů ve vodních organismech v souvislosti zejména s rostlinami zavlažovanými kontaminovanou vodou. Naštěstí se tedy neprokázalo riziko, že by tedy cyanotoxiny se mohly přes tedy kontaminované rostliny nějak bioakumulovat v hospodářsky chovaném dobytku. Ale nicméně, kdybych to měl nějak shrnout, tak bych asi řekl, že média mají sklon jaksi problémy spojené s mikrocystiny nebo vůbec s cyanotoxiny do značné míry zveličovat. Nicméně na druhou stranu není dobré úplně toto riziko podceňovat. V našich podmínkách si myslím, že kontrola pitné vody je na takové úrovni, že nehrozí nějaká otrava, to by muselo být opravdu velké selhání. Navíc vodárenské společnosti mají musí stanovovat právě tento mikrocystin jako jeden z hlavních cyanotoxinů a byl stanoven hygienický limit 1 mikrogram mikrocystinu na LR na litr. Takže tyto látky jsou sledovány v pitné vodě a nemělo by dojít tedy k jejich proniknutí do pitné vody.